Chtěli jsme toho pana Vašku dát jinam? Je, no. Já no, jsem to nevadí. Pane Vaška, vy pojedete do zádu. To je síla zvuku. Včera jsem se na to stačila zvyknout. Dobrý den, panové čiteli, já se můžu sám nafilmovat, to, bude to jenom soukromí, jo, ahoj. Den. Ahoj. Ahoj. Dobrý den. No, tak uvidím příští měsíc, no, tak tohle to, že jenom jak se ráno stalo. Para la bomba, la estima, la